Takže paráda, jsme tady. Čau. Čest, takže dneska bez pejskařů konečně. Krásně trať. Bomba. Mašina přichystaná. Hej, dole je takový tlak, páčka. Tak, ale je nahoře. Tady, ne, takhle. Takže mašina. Mně si vytáhne motorku, ne? Cože? Mně budeme vytáhovat motorku. No jasný, vytáhne mašinu, připravíme si to, nastartujeme si to, zahřejeme to. Jdeme na to. Musíme dát tam. Někam si to dej. Máťo, kdyby nás chytlo jít na záchod, tak tady máme takovou krásnou kadiboudu, ukážeme vevnitř, to úplně luxusní, nádhera, to leťák, všecko tady je, takže úplně bomba. Tak na rovinu, jo? Maťo, jak to dneska vidíš? Dobrý. Přijede ti kámoš, jo? S KTMkou, takže zajezdíte ve dvou. Těšíš se? Jo, uděláme nějaký starty. Starty budou? Jo. OK. Máme ještě sušenku. Sušenka tam je. Tak si pak dáme. Určitě, kdo může a kdo má nějaký takovýhle podobný stroj, tak si může jít zajezdit na ICF Cup, je to www.icfcup.cz. Brně. No, převážně se to jezdí na Moravě, je tam asi, pokud se nemýlím, 6 závodů letos vyhlášených. My jsme jenom dva, viď, kvůli nemoci, no. Letos bychom taky chtěli tak 2-3 odjet, takže všechny. Uvidíme. Všechny? Jo. Fakt. To jsou poháry. Poháry potřebujeme. Tak to slyšíte, no, takže poháry potřebujeme. Takže jdeme jezdit. Tak jdem trénovat. Čusík. Čau. Máťa už na trati.
Tak kluci, jak já? Jak se jezdí? Dobrý. A byl nějaký crash dneska? Jo. Ty jsi udělal crash? Jo. Fakt? Jsi to zapích? Jo. Jo. A co ty to, Níku? Já dneska žádnej. Ty jo. Ale ty jsi Koupi. Velký kluk, ty piješ kafe, jo? Co? Čokoládu. Čokoládu, jo. Táta koupil. Ty jo. Tak půjdete ještě jezdit? Jo. Jo. Super. Tam se bude ještě 20 kol. 20 kol? Jo. Jsem na vás vědavý. Je tak 30. 30? Ale jako 10 kol jedný, pak si dáme odpočinek, pak zase další. A takhle do, takhle zase krát. A jezdíte parádně, pěkně, zatáčky berete hezky, vypadá to moc hezky, šikovný. A jedno to, že jsme koupil blbej dres. Blbej dres, jo, jdou na něj mušky. Jo, všude. Další, druhý hmyz, co jsem ochutnal. Tak kdyby měl někdo zájem, tak prodáme komplet v oblečení. Vyplatí se. Krom bot teda. Jít hmyz, jít na jít. Tak jdeme drandit zase, jo? Čágos. Au. Startuje z dvojky. Takže připravený. Start. Máťo, dneska finito? Jo. Jak se jezdilo? Dobrý? Dobrý. Zvládal jsi to, dneska si jezdil úplně suprově, krásně. Jo. Zatáčky, máme nějaký záběry? Jo, máme. Takže uvidíte. Takže co, budeme rádi, když dají like? Jo. Tak sdílejte, lajkujte, podpořte tady Máťu, odebírejte, tak podpořte nás. Je to super zábava. Takže končíme a čau.